Milí diváci, toto je mé první opravdické unboxingové video. To předchozí kecací téměř unboxingové video bylo jenom téměř unboxingové. Toto bude doopravdy unboxing, protože budu rozbalovat balík, který mi přišel z Číny. Balík vypadá takto, je to veliké. Když se podívám tady na celní deklaraci, tak mi přišel baťoh v hodnotě $8. To znamená, že se vešel do bezcelního a bez DPH limitu, což je $22 a tuším $150 pro jedno, pro druhé. Tak, v tomto balíku je baťoh. Balík už je otevřený, protože neodolal. Nahlédl jsem. Tak, igelit, kusák a baťoh. Zase pokusím nějak ho dostat na světlo, tak. Takže, co se mi na tomto baťohu líbilo a proč jsem si ho koupil. Je to množství kapes, které má na zip, což je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A vevnitř samozřejmě jsou ještě další kapsy. Potom to, že je lehonký, že má tadyhle ten vynález, který, když ten baťoh narvete na prasknutí, tak abyste neroztrhali zip, jak se můžete stáhnout. Ačkoliv to teda moc nevyužiju, tady je jack na sluchátka, vevnitř je potom jack do telefonu nebo MP3, je tady nějaká karabinka, vevnitř je karabinka na klíče a kromě zavíracích kapsiček jsou tady ještě dvě síťovky nezavírací, třeba na flašku nebo na něco takového. Jakou stranu to je. Tak. V přední kapsičce je ukryto několik dalších kapsiček, to znamená, tady jsou nějaké kapsičky na tužky, tady je nějaká menší kapsička třeba na vizitky, na průkazky, tady nevím teda tohle účel, dá se tam strčit prst, karabinka a ještě je tu jeden zip, takže ještě dovnitř můžete zapnout něco, aby vám teda nevypadlo, když tohleto otevřete naplno. Světlo zkusím. Světlo máme, no to je úžasné. Tak já zkusím to nějak, aby to zabíralo většinu obrazu, tedy aby se kamera zaostřila a chytla tu tmavou. Takže bohužel za mnou je bílá zeď, s tím nic nenadělám. Zipy fungují a tady ještě tady je ucho, které má, nevím, jestli to bude vidět, zkusíme mu takhle trošku pomoct. Je tam lano, prostě je tam nějaký lano. Podle mě by to utáhlo bagr, ale samozřejmě ty patentky, na kterých to drží, by to stejně neudržely, takže lano tam sice je, ale je to spíš taková frajeřinka, než že by to bylo nějaký, že tomu baťohu to hodně pomůže. To by to lano muselo být kolem celého obvodu a držet i dno, aby to mělo nějaký smysl. Tak, baťoh jde na šířku poměrně hodně roztáhnout. Znamená, jako vejde se tam fakt hodně a abyste mu nějak jako neublížili, tak je možný samozřejmě, že tam narvete opravdu moc, kdyby se neroztrhly zipy, tak prostě můžete takhle tímhletím
Ježíš, já jsem úplně blbej a nevím, jak se ty věci jmenujou. Touhletou přeskou můžete stáhnout ten baťoch trošku, aby teda nebyly ziky na pest. Tak. Začnu. To tam neklandalo. Tak. Tahle ta přední kapsička má dokonce tady tu čelní stěnu nějakou vystuženou, takže když tam třeba dám mobil a něco do toho bincne, tak ho to hned nerozbije. Tyhle ty boční kapsičky jsou strašně hluboký, vedou prostě až dolů na dno toho baťohu, ale já tam prostě nedostanu ruku. Možná děti ano, možná Číňani ano, Aziaté vůbec, oni jsou taky drobnější, ale já prostě ne, moje lopaty tam nedostanu. Takže budu sebou asi muset nosit obrovskou dlouhou pinzetu, aby když mi tam něco spadne, jsem to mohl vylovit. Tak, to byl vtip. Nepovedený. Další kapsa je takhle a je tady teda zase až na dno, nic dalšího tu není, je tady třeba dobrá na desky, podobně. Tady je prostřední kapsa, taky až na dno. Tady dole má nějaký předěl, takže musím tam dát teoreticky dvě oddělené věci od sebe a je tady asi kapsička docela i hluboká. Ruka se mi tam vejde. Tak. Poslední kapsa je opět baťoch, kde v podstatě odevřít úplně. No, tak já se to musím nějak takhle trošku popoject. To bylo vidět. Je tady normálně to, co známe, že dneska ty baťohy už to prostě běžně mají. Tady kapsa na notebook, polstrovaná nějakým takovým pufacím molitanem nebo čím, včetně teda pojistky na suchý zip, aby notebook nevypadl. Pak je tady to je kapsa. Tady to má takhle možno zastrčit tam třeba MP3 nebo telefon a tadyhle z té miniaturní, musíme nasvítit nějak rozumně, tadyhle z té miniaturní kapsičky jde vytáhnout kablík, strčit ho do strčit ho potom do telefonu MP3 a opačný konec tedy napojit na sluchátka. Já jsem trošku starší generace, takže já tohleto úplně jako nepotřebuju k životu, ale také poslouchám hudbu své oblíbené skupiny, například Claypex, a takže bych to teoreticky někdy třeba i mohl využít. Prakticky, ale to bude spíš výjimečně. Tak co dál? Baťoch má klasicky stavitelné popruhy. Je tady i takovéto chytré očko, takže nemusíte šmátrat, kde je konec a že vám vyklouzne z rukou. Prostě tam stačíte prst, kubnete. To dneska už ty baťohy asi taky mají standardně. Pak je tady tenhle ten popruh na to zamykání šířky, abyste teda neroztrhali případně zipy, když ho narvete naplno. To už jsem ukazoval. A
Co je podstatné, dneska nevím teda, jestli to mají všechny baťohy, já u svého minulého baťohu jsem to měl, je tady tohleto ta perforovaná vystýlka, která vlastně odvádí páru pod. Zkrátka dobře při nějakým delší túře se prostě člověku nepotějí záda, respektive oni se potějí, ale netečou mu čůrky po zádech, protože prostě tohleto to absorbuje a odvádí pryč. Tak, tadyhle je logo. Výrobce teda deklarováno to bylo jako Swiss Gear. Nicméně na kartičce, která byla přítomná, nyní zkontrolujeme, tady je přítomen hliník, tak kartička obsahuje Swiss Win, nebo jak se to čte, nějaké další vlaječky a tady dokonce je napsáno cosi o 5leté záruce, leč ta je pro mě nedosažitelná. Pak je tady ještě jedna kartička, také Swiss Win. Ještě jestli mi to nešlo nějak, no. A zezadu poctivé čínské písmo, takže prostě pro mě nečitelné. A pro většinu z vás asi nejspíš taky. Tak, co bych ještě k tomu chtěl říct? Nasvítíme si Gesichter, to byste na mě dobře viděli. Tak, je to příjemný teda opravdu. Takhle, nejsem jak bubák. Takže co jsem k tomu ještě chtěl říct? Baťoch mě stál $35,88, včetně poštovného, při kurzu plus minus 20 korun, takže nějakých 750 korun. Reálně teda neplatil jsem, jak jsem ji říkal, ani clo, ani DPH a koupil jsem to v čínském e-shopu AliExpress, což je takový portál, něco jako naše české Aukro nebo podobně, znáte asi ten eBay. S tím, že teda eBay můžete přihazovat na Aukru, taky tady prostě máte dánou pevnou cenu. Nemusíte s nikým soutěžit o výrobek. K tomu ještě, že podobných prodejců, kteří prodávají stejné zboží za různé peníze, je samozřejmě mnohem víc, takže když takový baťoch si vyhlédnete, tak se vám nabídne x prodejců a tady je velice důležité si vybrat takového, který má vysoké hodnocení a vysoký počet prodejů. To znamená, že prodal mnoho kusů zboží a všichni zákazníci ho chválili, nebo tedy alespoň drtivá většina. V takovém případě je velmi málo pravděpodobné, že koupíte nějaký šmejd. Stát se to samozřejmě může. V mém minulém kecacím videu jsem předváděl 64 gigabitovou micro SD kartu, která přestože prodejce měl 2000 kladných hodnocení, tak byla falešná, byl to padělek, měla 8 GB a když jsem teda vznesl požadavek na reklamaci, tak prodejce ji bez jediného mrknutí oka přijal a vrátil mi peníze, takže věděl moc dobře, co prodáváš, jo? Že to je padělek. Nicméně tedy, pokud bude mít prodejce vysoký počet prodejů a u každého kladné hodnocení nebo minimum záporných a pokud tam budou ty záporné hodnocení a budou se týkat nějakých věcí, které ten prodejce v podstatě nemohl ovlivnit, tak to prostě je taková indikace, že by ten prodej mohl dopadnout dobře. Já na AliExpressu kupuji zboží už asi víc jak rok
a párkrát jsem se spálil, ale já kupuju věci tak zhruba za 5 až 10 dolarů, takže nikdy to nebylo takové, že by mě to jako mrzelo, že jsem si koupil nějaký fake. Ještě teda bych k tomu dodal, že já si kupuju elektroniku, když přijde elektronika, tak, nebo spíš součástky, tak tu věc důkladně vyzkouším a zjistím, že funguje, pak tedy potvrdím, že jsem ji přijal, je v pořádku, nereklamuji. V případě, že má nějaké vady, tak okamžitě píšu reklamaci, dávám fotku s vadama, případně nějaký snímek z programu, jak to nefunguje. A prodejci chtějí kladné hodnocení, takže se většinou nevykrucují a reklamaci uznávají. Já jim pak napíšu kladné hodnocení s tím, že zboží bylo bohužel vadné, nicméně reklamace byla vyřízena rychle, k mé naprosté spokojenosti, čili jsem spokojen a prodejce v podstatě také. Takže takováto symbioza funguje velice dobře. Teď jedna z posledních věcí, kterou jsem udělal, a teď byla, že jsem synovi koupil mikrofon s tím, že jsem věděl, že to bude nějaký lacinej šmejd, ale že to bude taková tragédie, jsem opravdu nečekal, takže jsem vůbec ani nevznášel požadavek na reklamaci, prostě jsem věděl, že kupuju něco, co nebude moc dobře fungovat, a napsal jsem tam do hodnocení, že zvuk z mikrofonu je, jak kdyby člověk mluvil na dně nějakého sudu a že ten zvuk je úplně strašný. Byť zpracování mikrofonu je úžasné, protože je pogumovaný, má takové to chránítko proti větru, takže jakoby nemělo by vadit, když třeba s tím natáčíte venku, ale šíleně šuměl a byl hrozně potichu, takže to se prostě fakt nedalo. A říkám, navíc zvučilo to, jak opravdu, kdybych mluvil do roury. Takže jsem rovnou napsal špatné hodnocení, ani jsem nepožadoval peníze zpátky, a načež se mi ozval prodejce, že a jestli by mi nemohl vrátit peníze, že by radši to kladné hodnocení, takže jsme se domluvili, byť jsem to ani vlastně nechtěl, na vrácení peněz, a já mu teda, až mi opravdu fyzicky přijdou peníze, změním to hodnocení a bude to zase víceméně k oboustranné spokojenosti. Takže tolik k tomu nakupování na AliExpressu. Na eBay to pravděpodobně bude velice podobné, tam jsem tady nikdy nenakupoval, leč nakupovali tam i známí, a vlastně ta zkušenost s tím kladným hodnocením je tam víceméně stejná, to znamená, i ti prodejci tam chtějí být ze zákazníky za dobře, a to je samozřejmě správně, protože pak opravdu nedochází k těm podvodům a podobně. Takže to je k tomu, abyste nekupovali první laciný zboží od neprověřeného prodejce, tam hrozí, že se napálíte. Tak pokud jste to vydrželi až sem, tak vám děkuji za shlédnutí. Pokud se vám to líbilo, pokud vás to inspirovalo třeba k nákupu takového nebo podobného baťůžku na počítač, na trampování, tak jsem samozřejmě také rád. A těším se, že se uvidíme někdy příště u videa na podobné téma. Mějte se krásně a nashledanou.